Ahoj, Šerin. Ahoj. Já vím, že cvičíš jogu. A myslím, že Čechy a Češky to může taky zajímat, protože joga je v Česku docela populární. Co je to joga? Já jsem z Indii známa jogu. Yoga je jako meditace, yoga je jako cvičení. Yoga je hodně populární v celé světě, protože yoga říká, že měli bychom poslouchat naše tělo. Proč je dobré poslouchat svoje tělo? Náš mysl kontroluje naše tělo. A tak, když poslouchám naše tělo, poslouchám nás mysl, to je Naši mysl. důležité. Jak můžu začít cvičit jogu? Je to těžké cvičit jogu? Určitě ne. Hodní guru říkají, že yoga je pro všechny. Pro všechny. Yoga je dobrá pro ekologii, protože nepotřebuje jako studium, jako více věcí. Potřebuje jenom naše tělo a malý prostor. A myslíš, že je dobré začít cvičit jogu sama nebo s lektorem, s instruktorem? Preferuju s lektorem nebo učitelkou, protože kontroluje dobře. Jestli cvičím dobře. Ano, protože to je důležité, že cvičím jogu přesně. Ty už bydlíš v Česku 10 let a máš zkušenosti s českými instruktory, jsou dobří? Určitě, souhlasím. Chodila jsem třikrát nebo čtyřikrát týdně do centra. Centrum má hot yoga studiu a lektorky jsou hodně profesionální. A když je teď pandemie a ty nemůžeš chodit cvičit do studia, jak cvičíš? Cvičím doma. Protože to je pohodlné, to je bezpečné. A Shirin, řekni nám ještě, odkud pochází yoga? Ty jsi z Indie, tak yoga pochází taky z Indie a jak je stará? A četla jsem, že yoga je víc než 4 000 Let stará. let, starý. A kdo jako první vymyslel jogu? Kdo začal jako první cvičit jogu? Víme to? Nevím. Četla jsem, že náboženství hinduismus říká, že hindové lidé pracovali yoga. A co to znamená pracovali yoga? Náboženský texty říkají o Joze. Aha, takže první informace o Joze jsou v hinduistických textech. Ano, Jo, to je zajímavé. to znamená Rig Veda. Rig Veda je nejstarší náboženský kniha. Aha, a ta už mluví, ta už píše o Joze. Ano. To je zajímavé. Tak, Shirin, dej nám prosím jeden tip na jeden primitivní cvik, který můžeme cvičit. Každý ho může cvičit. Aha. Můj oblíbený je Tadasan. Tadasan to je základní asana. To je znamená horská pozice. Postavte se vzpřímeně, dejte prsty k sobě a paty ven. Napněte
kolena a vytáhněte kolena nahoru. To je důležité, to je důležité. Vytáhněte svaly a zadní strany stehen. Aha. A nejdůležitější je, že rozložte váhu rovnoměrně na obě nohy. Aha, mám harmonické tělo. Ano. A dobře stojím, rovně stojím. Udržujte břicho vpředu, hrudník vpředu, pater nataženo nahoru a rovný krk. To je moja oblíbená asana. A cvičím tarasan každý den ráno. Děkujeme. Myslím, že to je praktické, protože všichni sedíme online u počítače, u stolu, tak je dobré narovnat si záda. Ano, ano, ano. Širin, moc ti děkujeme a budeme se těšit na povídání o józe někdy příště. Děkuji za rozhovor.